53. minutě na 2-0 dává hráč číslo 18 Jan Michálek. Shiva!
Thank you.
67. minutě střídá domácí tým hřištího Kunštína číslo 11 Jakub Šimon. A náhradního se 17. vidí Hocký. Dobrá,
jeden věc přidávím, hostí když propouští nás číslem 5 jako Martin, na hodinu s 15 za všech Martin. Gracias.
31. minutě střídá domácí tým hřiště opravdu hráč s číslem 7 Tomáš Němeček a nahradí ho se čtyřkou Milan Krutiak. Thank you.
Thank you.
diváci, ještě připomínám, že další domácí utkání čeká Slovan Bromov.